Václavské náměstí je naprosto zaplněno. Po 20 letech bezčasí se vrací do naší vlasti dějiny. Slibuji. Věrnost České republice. Bulvár, slovo, které se v těchto dnech skloňuje snad ve všech pádech. Máme ho i u nás? Operace Olovo. Operace Olovo. Chceme, aby se vyjasnilo, za jakých okolností novináři mohou krýt své zdroje. Na americká velkoměsta New York a Washington se zřítilo několik letadel, která byla unesena. agenturu ČTK pracoval už v roce 1989, agenturu později vyměnil za noviny a online a koncem 90. let pak stál u zrodu zpravodajského webu i dnes CZ. Hned první den portál spadl, takže se jeho start zapíjel až se spožděním. Před šesti lety se vrátil do Četky a od června ji bude naplno šéfovat. Přátelé a kolegové mu rádi říkají taška. Já jsem moc ráda, že v podcastu Background ČT24 můžu přivítat nově zvoleného generálního ředitele ČTK Jaroslava Kábeleho. Dobrý den. Dobrý den. Od mikrofonu ze studia na Karčích, Kavčích horách zdraví také Veronika Malá. Funkční období současného generálního ředitele Jiřího Majstra končí 11. června. Už víte, kam si co dáte ve vaší nové kanceláři? <laughs> tak to, to ještě jsem teda, přiznám, se neřešil. Ta kancelář je skvělá, v pátém patře funkcionalistické budovy. Je docela rozlehlá, ale ne, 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 ještě jsem o tom nepřemýšlel. Budete mít každopádně se současným ředitelem nějaké předávací schůzky, předávání agendy, jak to probíhá? To už máme teď. Budí řečeno, že on si mě jako korunního prince, když to tak můžu říct, vybral už na začátku loňského roku. Takže já jsem se pomalu na tu funkci mohl připravovat. Nahlížel jsem do těch tajů, do kterých jsem předtím nenahlížel. A teď, když teda ta volba klapla, tak se už připravujeme a Jirka mi dává nahlížet víc do té agendy, do které já jsem víc nevěděl, protože jsem se těch šest let staral, nebo pět a půl roku staral o středisko nových služeb, začali jsme tomu říkat Centrum speciálních služeb. Takže teď se seznamuju i s víc schodem redakce, s schodem IT, s schodem obchodního oddělení, s ekonomickým oddělením. Něco, co vás překvapilo z těch e, agent, které všechny budou na vašich bedrech? Ne, vlastně ani ne. Vlastně ani ne, jenom si pořád <laughs> uvědomuji, jaká je to zodpovědnost. Člověk se musí starat e, za 200, o 250 lidí, o téměř 300 milionový rozpočet a, a, přitom musí teda udržet nějakou lajnu, e, musí Leštit to logo, který už držíme 105 let. Musíme dbát prostě o totální nezávislost a musíme dělat tak dobrou práci, aby si média i instituce kupovaly. Vy jste mi to tady říkal před samotným natáčením, že vlastně ještě nepřišel pocit nějaké radosti z toho, že jste to výběrové řízení vyhrál. Takže jaké ty emoce teď se ve vás perou? Respekt, nervozita nebo čekáte i na tu radost? Na tu radost jsem čekal. Myslel jsem, že když to teda náhodou klapne, tak že to se mě spadne ta nervozita a, a že se skutečně nějaký pocit radosti dostaví jako po vítězném zápase. Já dost často používám fotbalové příměry, tak jsem si myslel, že když člověk vyhraje, takže to z něj spadne a může si jít radovat do prostřed hřiště nebo potom do šatny. A to zatím nepřišlo. Zatím právě na ty konsekvence, co vše, všechno se musí zařídit, co všechno se musí obstarat, ale zase na druhou stranu v tom týmu, v kterém hraju a budu teda dělat Kouče nebo kapitána, tak ten tým je dobrý. Takže já doufám, že radost konečně přijde za, za pár dní. Co bude ten první výkop, až usednete do své nové kanceláře, když zůstanou té sportovní terminologie? Uh, my se zač musíme za začít pomalu připravovat uh, na nový rok. Uh, možná víte, že letos, na letošek jsme připravili poprvé po delší době ztrátový rozpočet. Nějakým způsobem eh, hospodaříme lépe než je ten plán. Nicméně eh, ty peníze jsou pro nás eh, samozřejmě fatální, klíčové. Eh, už přicházejí nějaké dopady, někteří klienti chtějí redukovat služby. Eh, my musíme hledat nové klienty, hledat eh, nové cesty k tomu, jak získat nové peníze zase, když to vemu zpátky obloukem, k tomu, abychom mohli zůstat nezávislí. Vy jste řekl v rozhovoru pro Lupu krátce po vašem zvolení. Navazovat na Jiřího majstra bude těžké, nejenom kvůli tomu, že každého dalšího ředitele s ním budou srovnávat, ale také kvůli tomu, že žurnalistická tvorba je pod velkým tlakem. Hlavně ekonomickým, ale i společenským. Sociální sítě dohnali některé lidi k domněnce, že novináře nepotřebují. Já jsem úplně opačného názoru. Myslíte, že je teď doba pro novinařinu opravdu tak špatná, jak ta citace to trošku naznačuje? Tak <laughs> vždycky se říkalo, že není tak špatný, aby nemohlo být ještě hůř. <laughs> Ale <clears throat> uh, um, myslím si, že fakt uh, skutečná kvalitní žurnalistika je pod tlakem a že musí uh, bojovat o to, aby... Přesvědčila, že má právo na uh, existenci, a, a zase je to spojený uh, s penězma. Uh, ten tlak ekonomický, když velké platformy stlačují cenu inzerce uh, u našich klientů, uh, klienti říkají: My nemáme tolik peněz, abychom si mohli zaplatit vaše spravodajství. Tak ano, i to nás dostává do tlaku, ale stejně jako, já nechci, aby to vy, vypadalo jako brekot, jo, ale realita, prostě těžká realita, ale budeme bojovat. Bude to tím pádem potom hlavně o těch penězích, získat dobré klienty, mít dobré jméno, odvádět <coughs> pardon, kvalitní práci, aby se, řekněme, tomu volnému prostoru informačnímu, který je na sociálních sítích, dalo nějakým způsobem udělat protiváhu. Ano, to tak je. Je to, Četka je tady prostě od toho, aby byla jakýmsi razítkem. Vždycky říkám, že všechno, co vyjde z četky, má na sobě razítko verified, nebo ověřeno, fact check. Tomu říkáme, jak chceme. A to si myslím, že musí zůstat, i kdyby, jak se říká, čet na koze jezdil. My tím podporujeme a saturujeme. Služby těch klientů nebo jejich, nebo eh, oni, oni se můžou spolehnout na to, že si část té produkce můžou vzít, eh, další část můžou věnovat svoji investigativě, svým solo kaprům, eh, tak to musí zůstat a tak. tak v tomhle tom ta role Četky musí zůstat nezastupitelná. Vy jste to říkal krátce i po tom zvolení, že se budete hodně orientovat na nemediální e, služby, vlastně agentury ČTK. Dá se to interpretovat i tak, že ty mediální služby v tuto chvíli fungují dobře a není potřeba do nich e, tolik zasahovat? Zase, omlouvám se, ale ta odpověď bude jo a ne. Ano a ne. E, my jsme takřka denodenním kontaktu s těmi klienty, takže jim nasloucháme. Konec konců je, není to tak dávno, kdy náš šéf editor strávil celý den tady na Kavčích horách, e, viděl, jak se s naší produkcí pracuje, e, mluvil s těmi editory, s vašimi vedoucími vydání, co, na, na, co kladou důraz, co by ještě potřebovali. Takže z tohohle pohledu si myslím, že ta Poznaná nutnost na naší straně, co ty klienti potřebují, je ve velké míře splněná. Na druhou stranu, já jsem to myslel tak v tom, v tom rozhovoru, že ten český mediální rybník těžko už bude někdy větší. To, že v uplynulých třech letech vznikl deník N, CNN Prima News nebo sportovní Live Sport, tak to je skvělý. My jsme ty, tu příležitost chytli za pače si, nabídli jsme jim naše služby, ale že by byly na obzoru nějaký další jiný projekty, které by potřebovali četkarský zpravodajství, o tom nejsem přesvědčen. Proto si myslím, tam, je míněna, tam byla ta míněna věta, ten, ten nemediální hmm. sektor, protože ten mediální sektor je spočítatelný v podstatě. Nebo ten počet subjektů, který na něm působí. E, nemediální. E, dnes a denně vznikají nové firmy, které třeba mm. potřebují pomoc. Jednak potřebují ten spravodajský servis pro svoji vlastní potřebu, aby věděli, co se děje ve spravodajském světě, v ekonomickém světě, A nebo potřebují to pro své vlastní rozhodování, pro své znalosti vůbec, všeobecný pro informování a pro své rozhodování. E, u nás vzniklo včetně jaká nový malý oddělení, už jsem to zmínil, Centrum speciálních služeb, které dokáže pomoci s komunikačními, řekněme, až PR službami nebo s distribučními službami tomu klientovi, to znamená pomoct mu dopravit tiskovou zprávu, nějaké video, konkrétní sdělení do toho mediálního světa, jak do B2B světa tak do b 2 světa ke konzovým uživatelům. Tak, takhle to bylo myšleno. To je mi jasné, nicméně mě právě zajímal ten poměr, v jakém vlastně stavu teď ty mediální služby vlastně jsou, jestli to tak vnímáte, že to není ta bezprostřední agenda toho prvního dne, řekněme. To si myslím, že ne. Ta redakce funguje na 110%, by, bych řekl. Já jsem s fungováním redakce naprosto spokojen a nemám ambice tam měnit a strkat klacek do něčeho, co funguje. To teda v žádném případě. Spíš se musíme zaměřit na to, co ty peníze, aby tahle ta, ta, ta redakce přináší stále nejvíce peněz do, do, do toho, do té budovy, do, do ČTK, musí dostat tu nejlepší péči, ale hledám ještě další cesty, aby tahle ta hlavní část mohla být něčím saturována, něčím podporována nějakým jiným projektem. Vy jste o tom právě mluvil, tiskové zprávy, ale i třeba zázemí pro tiskové konference. Co všechno vlastně v těch nemediálních odvětvích vám skýtá prostor, do čeho se můžete zapojit? Jasně. Služba pro text existuje už víc než 20 tři let. To je rozesílání tiskových zpráv stejným okruhem, jako chodí spravodajský servis ČTK. V posledních čtyřech letech jsme k tomu začali rozvíjet takzvané speciální přílohy, protože víte, že ČTK má kromě ta B2B Platformy ještě svojí B2C, spravodajský web české noviny, kde je zveřejňovaná jenom část produkce, protože nemůžeme zveřejňovat všechno, co ostatní platí, takže to nemůže na svém webu zveřejňovat zdarma, ale je to jakýsi vzorek toho zpravodajství, a pro nás i nějaká laboratoř. A je to nosič i speciálních příloh, takže. Tam můžeme publikovat speciální přílohy, které jsou financované ze soukromých peněz nebo z grantů, z evropských grantů. V poslední době se chytil i videostream, to znamená, když si tu tiskovou zprávu, která je v 2D, tak když ji převedete do 3D nebo do, do přímého vysílání, tak mi odkudkoliv kamkoliv, Odvysíláme tiskovou konferenci, veřejnou debatu, kulatý stůl, prostě cokoliv, co si klient přeje. A je to v souladu se zákonem, samozřejmě. E, tomu se zase meze nekladou. No a, a když jsme ty videostreamy nabízeli, tak někteří klienti přišli: My bychom tu tiskovku rádi udělali, ale my nemáme prostor. No. Takže my jsme krom toho, že jsme nabízeli, distribuční služby, tak jsme nabízeli a hledali jsme, no, ale kde to od, odkud to odvysíláme. Takže jsme někomu v našem okolí tak nosili s proměnutím kšeft, hmm. který mohl zůstat v ČTK a to se nyní změní, protože upravujeme volné prostory a vznikne tam press centrum. Kde, kde se tyhle ty eventy budou moci dělat? Jak to bude fungovat? Já jako firma třeba si budu moct objednat nebo zarezervovat za nějaký poplatek tu místnost, udělat si tam přesně potom tak, tiskovou konferenci. A ten fígl je v tom, že uh, my kromě toho z těch konferenčních místností je uh, spousta, ale my chceme vyhrávat uh, tou komplexností, protože za prvé o té události, která čitka dá vědět, uh, ve Spravodajském servisu existuje formát, který se jmenuje Avízo nebo denní plán. Krom toho tomu klientovi i hned z té tiskovky nabídneme tam přímý přenos, záznam, sestřih, dosah na sociální sítě, máme domluvy se spravodajskými weby, že za příplatek se tam ten video stream odvysílá a to si myslím, že ne, myslím, ale to jsem přesvědčen a vím to, že takhle komplexní službu nedokáže nabídnout nikdo na trhu. To znamená, i ta vlastně tisková místnost by měla být vybavená technicky no, natolik, ano to aby ten klient ano. v podstatě pouze přišel se svými materiály ano. s nějakým PowerPointem třeba, ano. někam si ho tam uh, spustil a měl hotovo. Ano. Ano. Ano, vlastně. No to tak už vlastně funguje, je, ale je to, ta místnost je stará, ta, ta budova je přes 90 let stará, ta, samozřejmě za pochodu upravovaná, ale je to pořád v takovém improvizovaném stavu. Tiskovky se tam ale konají, veřejné debaty tam pořádáme, předvolební debata tam byla dvě. My chceme, aby to mělo šmrnc, aby to mělo moderní střih, aby se za to nikdo z nás nemusel stydět a ten klient se tam cítil příjemně. Teď mě tak jenom napadla tak vakacířská myšlenka, jestli podcastové studio by nefungovalo podobně. Uh, My tam studio už máme, dá se říct, že může být i pod podcastové. Teď je i s, s zeleným klíčovacím pozadím. Vysílá odtud regionální televize Praha TV, kterou jsme před zhruba rokem nastěhovali. Do budovy jako klienta, teda to je normální třetí mm -hmm. firma, nezávislá na ČTK. A my bychom byli rádi, kdyby v té budově, která není úplně plná, zatím je naplněná asi na 90%, si nacházeli e, svůj prostor i mediální, me, mediální e, firmy. Dokonce o tom s jednou firmou teďka jednáme, že by se nastěhovala k nám do šestého patra. Takže já bych byl rád, kdyby e, se z četky vysílaly i podcasty. Vy jste to e, vlastně už naznačoval, ty nemediální služby, že budou? je toto to gro vlastně peněz a příjmů, e, které vlastně ČTK může, e, může získat. Chodí to podobně, no, nebo gro, to není. gro, takhle, to jsem řekla, ne, řekla asi nešikovně, ale je to jedna ze složek toho rozpočtu ČTK chodí to podobně i v zahraničí. Vlastně ano. mají i zahraniční ano. agentury podobně rozložený záběr těch čistě mediálních výstupů a tady těch doplňkových aktivit. Ano, tak to je určitě. My už teď vlastně těm klientům trošičku šetříme jejich peníze tím, že pronajímáme některé volné prostory v našich budovách. Četka vlastní tři budovy, kromě té v Opletalce, ještě v Žerovnické ulici na Zahradním městě a takový bývalý autoprovoz, kde jsou spíš dílny ve boholých. Z toho získáme nějaké peníze, ale vemte si, že kdybychom je neměli, tak abychom vůbec uživili tu redakci, tak se tehle ten rozdíl musí vyrovnat od někud. To znamená, že bychom je chtěli od našich klientů. Takhle, takhle se část od, od, od těch e, služeb za ty spravodajské náklady odečítá. No a, a to centrum speciálních služeb je další cesta, jak e, tomu spravodajství e, další náklady odmazat nebo, nebo se na ně u, už uspořit. A přesně jak říkáte, e, nechceme vymýšlet kolo, e, protože tyhle ty zkušenosti. Přebíráme ze, i ze zahraničí. Velmi dobrá je v tom agentura z Rakouska, APA nebo německá DPA, nízozemská agentura skvělá, finové a, a tak dále. My se s nimi pravidelně setkáváme. Dokonce minulý týden jsme se viděli s kolegy v Madridu. Dáváme si typy, rady, jak na to jít. To setkání s nimi je vždycky úžasný, protože my si vzájemně nekonkurujeme. Každý hmm. součástí téhle organizace je vždycky jedna agentura za jednu zemi, takže můžeme být před sebou strašně otevřený. No a my když vidíme, že v APě pracuje v tom oddělení 20, 25 lidí, u nás teda zatím 11 tak si říkáme, ano, proč ne, když si na sebe vydělají a když vydělají ještě a pomůžou vydělat na to zpravodajství, tak proč by tam nemohlo dělat klidně 30 lidí. Jo, takže ten ano, ten model je částečně převzatý ze zahraničí. Když si to vezmeme rozpočtově, vy jste mě opravil vlastně, že to není větší složka vlastně rozpočtu, ale jaká složka zhruba toho rozpočtu? Pořád to je? více než dvě třetiny přichází za spravodajství. Jo, část je toho z těch nájmů část je z těch aktivit Centra speciálních služeb. Dalším modelem, který to může v budoucnu sanovat, je, jsou aktivity fotobanky Profimedia, kterou jsme koupili před dvěma roky, která, až se splatí ten úvěr, který sama na sebe Profimedia splácí, tak zase bude sanovat ne, nezávislost zpravodajské redakce. PR agenturu jste kupovat nechtěli? Zase, jak se rozhlížíme po zahraničí, tak jednou současný generální ředitel Jiří Majster přinesl podnět z Británie, že agentura PA koupila PR agenturu Sticky, a že se tedy ce, snaží to naimplementovat, že se toho trošku bojí, protože tamní, tamní novináři jsou takový kravaťáci a, a ta PR agentura byly spíš lidi volnější, mm -hmm. casual. Hipsteři. Až hipsteři. <laughs> ale klaplo jim to náramně, neovlivňovali se vzájemně a ten hlavní záměr... Doplnit tu komunikační agenturu do tiskové agentury se povedl. No takže my jsme na tom, my jsme si říkali, co kdybych tomu to udělali podobně, ale zase úplně ne všechno z toho zahraničí se do České kotliny dá přenést. A říkali jsme si, no tak kdybychom si jednu z těch PR agentur, kterých je tady v České republice taky hodně, kdybychom si ji vybrali, tak třeba ostatním by to bylo líto, nebo by si řekli aha, tak vy jste si vybrali někoho jiného. To pro nás není, ale přiznávám, že PR agentury jsou pro nás důležitým klientem, chceme s nimi spolupracovat, takže jsme si říkali, že radši si tu PR nebo komunikační agenturu vybudujeme zevnitř, tak říkajíc na zelené louce, nebo na základě toho protextu a půjdeme radši pomalu, pomalými kroky. Takže člověk volí vždycky v nějakých situacích, jestli rychleji, ale s nějakými konsekvencemi, anebo pomaleji a bude to třeba těžší. Nebo... Já se ještě zeptám na jednu, řekněme, tu redaktorskou e, složku, a to je zastoupení ČTK v regionech a zastoupení v zahraničí. Jestli se nepletu, tak vy teď máte tři zahraniční zpravodaje, ale v minulosti to býval, myslím, větší počet. No A je, Co se týče je. regionu, tak je to v zásadě podobná podobný příběh, že těch zpravodajů bylo také víc. Určitě. Nevyplatí se to držet ty zahraniční posty, ale Určitě. potažmo i ty regionální posty. Ještě za federální četky, když byla financována ze státního rozpočtu, byla teda státní. Tak těch poboček bylo více než 20. Minimálně současný generální ředitel Jirka Majster pracoval v Dillí, v New Yorku a v Londýně. Měli jsme zpravodaje v Moskvě, v Varšavě, v Káheře, v Budapešti, v Sofii a tak dále. To něco stojí. A když se tedy po změně a po převedení do toho veřejnoprávního režimu Četka musela starat sama za sebe, vydělávat se na sebe, tak ty zahraniční pobočky jsou prostě něco, co je drahé a ten klient to úplně tak neocení. Mm. Takže ta redakce musela nastat. V současné době je teda trojice BBB, Bratislava, Berlín, Brusel. Já bych rád, měl jsem takový sen, že tím centrem speciálních služeb vydělám na to, abychom mohli otevřít další zahraniční pobočku, třeba v Londýně, který je, myslím, že to už bylo před Brexitem, ale po Brexitu tím spíš, že je takovým důležitým, že bych rád, abychom tam zpravodaje měli. Ale když se sestavujete vyrovnaný rozpočet a jedna pobočka stojí kolem 5 milionů korun, nebo její roční provoz, tak se cakra rozmýšlíte, jestli na to máte nebo nemáte. No a s těmi regionálními je to vlastně podobné. Teď te te je to redukováno na takový stav, který e, zabezpečí to, co ty klienti potřebují, ale jedou teda, jak se říká, s vyplazeným jazykem a nedovedu si představit, že by za současných podmínek měli zpravodové dělat ještě něco navíc. Rád bych, rád bych je posílil, ale zase, za co? Když bychom získali třeba nějaké finance, ať už z regionálních firem, nebo z regionálních institucí, z hejtmanství, kdyby si hejtmanství přiobjednala četkařský servis. Ano, proč ne? A, a spravodajství klidně rozšíříme. Na druhou stranu, zrovna u toho regionálního spravodajství už teď se mluví o tom, že i velké listy nedrží úplně regionální redakce a že vznikají tak trochu bílá místa. Uh, místa, která nejsou vlastně tím regionálním spravodajstvím nebo úplně lokálním, příliš pokryta. Není to škoda? No je, ale kdo to zaplatí? Uh -huh. <laughs> Myslíte, že je v tom čistě to ekonomické hledisko, které se nedá přeskočit? Uh, představte si, že jste na místě. Yeah. Děláte vyrovnaný rozpočet a říkáte si: To by bylo krásné, kdybychom měli v každém kraji 14, nebo, nebo, v každém kraji to znamená o 14 zpravodajů víc. Ano, ale tak si představte, kolik každý stojí a kde se to v tom rozpočtu, Jasně. kde se to v tom rozpočtu promítne. Takže... Kdy, prostě nedá se když bychom na to sehnali peníze, a v tomto případě klidně i státní, ale za služby. Já jsem už zmínil v nějakém rozhovoru, že já od státu nechci dotaci takovou, jako, jako podepsat biankošek, mm. A abych se někomu musel chodit uh, zodpovídat každý rok, podívej, dneska si u nás, nebo letos to u nás hezky ne, nepsali, tak my vám dáme o, nevím, x milionů mín, tak toho se teda dožít nechci. Ale chci, abychom, a proč ne i státu, prodali kvalitní uh -huh. servis a proč ne tedy i regionální. Ale na to musí mít partnera na té druhé straně. Když vás tak poslouchám, do jaké míry generální ředitel je spíš biznisman než novinář? Tak já už teď o sobě říkám, že jsem spůlky novinář. Ta strana blíž srdce je... <laughs> je novinářská, a ta druhá je manažerská. Já jsem se to učil e, za běhu, e, protože jsem šel od píky, od nějakého reportéříka, e, po editora vedoucího směny. a tak dál, a tak dál, k nějakému prvnímu šéf-redaktorovi. No ale už tam, eh, už ten šéf-redaktor ví, že na, na to, aby mohl zaplatit teda tedy pod sebou, potřebuje ty peníze. No a tam se to někde láme a když se ptáte, jestli ten generální ředitel mě víc eh, manažer, no asi ano, asi už je víc manažer, ale já doufám, že v, v tý, z té novinařiny <laughs> mě pořád ještě něco zůstane, abych eh, po těch lidech eh, v redakci nechtěl nějaký nesmysly, protože Pořád musím vědět, jak to, jak to chodí, a, a abych si nevymyslel pětinového psa. Vy už jste to zmínil, že jste v četce začínal už vlastně koncem 80. let. Pojďme si to srovnat. Teď jste vlastně poměrně podrobně popsal ten aktuální stav ve všechny služby, které ČTK může nabízet. Jaká byla situace tehdy? Teď nemyslím z hlediska služeb, ale i z hlediska šíře toho servisu, eh, technologií. Jak to vlastně na tom konci těch 80. let v Četce vypadalo? Eh, co se týče technologií, ta čet, Četka byla vždycky o malý kluček napřed. Byla to první redakce, kde se, počíta, eh, se používaly počítače. Eh, vy to nemůžete pamatovat, ale... Eh, možná někteří pamětníci, první takové oranžové přenosné televize, které si lidi kupovali na chalupu, tak ty se koupily jako obrazovky. Interní oddělení IT dělalo na, na koleně v Četce takové šasy na počítač a do, do toho vymyslelo svůj vlastní software. A takže už na konci těch 80. let se Skutečně pracovalo uh -huh. na, na počítači. Já, takže já když jsem potom chodil na. žádné psací stroje, jako to bylo ne, jiné? Ne, když já jsem chodil do, do jiných redakcí ještě na praxe, tak tam se psal poctivě na, na strojích, papír se vyndal, šel, šel uh -huh. do sazárny, tam to zase nějaký saseči museli uh -huh. přetukat, dělala se uh -huh. horká sazba olověna a tak dále. Tohle tý četce už ne, nebylo. Uh, ale samozřejmě nebyly telefony nebo nebyly uh, mobily. Tak. Uh, Měli uh, jste dálnopis? Uh, jasně, jako, mm. m, ne, spoustu dálnopisů, takže na tom spravodajském sále vlastně věčně vrnili uh, ty hličkové tiskárny mm. a pořád z toho lezly nějaké nové zprávy. Tu Četky, tu Reutera, uh, DPA a, a, všech ostatních agentů, TASu i. Takže po téhle stránce se to změnilo jako neskutečně. A co, co, se nezměnilo do teďka je nějaká šance opravdu jít po faktu, ověřit ho a co nejrychleji z ho pustit ven. A to, to asi zůstane pořád. Předpokládám, ale že technologie té rychlosti taky pomohly. Bez pochyby. No a vlastně, když se teda vrátím, já, jsem do Mladé fronty dnes nastoupil, nastoupil jako editor do papíru, tak kolega Honza Kubíček a, a Roman Galo začali připravovat internetový projekt i dnes. A zprvu, se to, ten, zprvu ten projekt byl založený na tom, že se vlastně překlopí jenom ta tištěná verze do té elektronické a možná se tam dají nějaké rozšíření, protože do těch novin k jedné akci dáte jednu, dvě fotky, ale nedáte tam zvuk, nedáte tam, nedáte tam video. S tímhle se počítalo, nicméně já jsem byl z té četky naučený, že šup, tady se něco stane a do pár minut uh, ta událost Jde musí být venku. Takže tam jsem viděl tu obrovskou šanci v tom internetu tímhle způsobem pracovat. My jsme se učili něco na zahraničních vzorech, ale aby tam někdo dělal to opravdu tady a teď, aby to do dvou minut bylo venku, to ne. Takže jsme v podstatě vymýšleli nový formát, takzvaný, pak jsme to přejmenovali, nebo začali jsme tomu říkat online reportáž, mm -hmm kdy ta nejnovější zpráva překraje tu další a ten background vychytáte z toho, co se stalo předtím. To předtím nepřicházelo v úvahu, každá zpráva musela mít že ve tvaru obrácené pyramidy, kdo co, kdy, kde, jak a proč, a museli jste pořád ten background předávat. A, takže za pochodu jsme se... Učili. Tady já jenom k tomu dám krátký kontext a to je ten, že vlastně z agentury ČTK jste potom v 90. letech přestoupil do Mladé fronty dnes, nejdřív tedy, jak jste říkal, do papírových novin a posléze tedy do online redakce. Ta redakce i dnesu, vlastně, která vznikla na konci 90. let, dalo by se říci, že to byl první takový spravodajský web, opravdu který pojímal, řekněme, ten spravodajský web té plné šíři se všemi možnými rubrikami posléze. Nebyl poslézen. první úplně. Existoval tady už neviditelný pes a hlavně české noviny, kterou, které právě vymyslel současný generální ředitel Jirka Majster. Takže to, ten web spravodajský eh, při už fungoval od roku 96. Kluci v Mladé frontě dnes, dnes začali ten náš web ten dnes vymýšlet až v roce 1997, nebo možná teda na konci 1996, ale pak se to táhlo. Start byl původně vymyšlen na podzim 1997, ale ten ostrý start byl až na začátku roku 98. 12. ledna. Byl přichystán slavnostní přípitek v novinách vycházel takový odpočet, už za 10 dní změníme internet 987 a když přišel ten den D, minuta M, šampaňský připraveno, tak ten nápor, a to nemůžete srovnávat s dnešním náporem, prostě schodil ty servery a, a bylo po oslavě a než se to podařilo po několika hodinách nahodit, Tak ty bublinky z toho šampaňského dávno vyprchaly. Co to byl tehdejší nápor? Kolik lidí tak mohlo schodit? No, maximálně stovky a tisíce. Jo, to, to, to. Já si pamatuju, že když jsme po chvíli relativní chvíli provozu, po půl roce, objevili, nebo kolegové z papírové s nám svěřili fotky z nové fábie. Takže ten denní, ta, ta denní návštěvnost byla třeba 80 tisíc, ale pěžů, nikoli reálných uživatelů. A to se tenkrát bralo jako, že už Maria máme nám to schodilo počítadla. Jaká byla vůbec tehdy jakoby nálada? V, v, teď nechci říkat v redakci, ale myšleno v, v zásadě uvnitř mafry. Mít papírové noviny, mít online, zpravodajský web, z hlediska nějaké vnitřní konkurence. Jak to ten deník tehdy bral? Protože noviny byly etablované, ty fungovaly dlouhodobě a bylo zcela zřejmé, co od nich čekat. Hmm. A teď k tomu přichází něco nového, co může být konkurencí, nemusí, může to být doplňkem, jak s ním vlastně ty noviny hmm. uměly pracovat. Budí řečeno, že v té době to byly opravdu nejlepší, největší, seriózní noviny uh, Pracovali tam osobnosti typu jak Kmenta, Sabina Slonková, Jirka Kubík, odhalovali velký eh, případy, které eh, zahýbaly politikou, do, docházeli eh, po odhalení nějaký kauzy odvolat toho politika. Ale do toho eh, ti otcové zakladatelé i dnesu přišli s tím, že jednou ta doba přijde jako... Oni viděli za roh, dokázali k tomu tehdejšího německého majitele mm -hmm. přemluvit. Zprvu to stálo peníze, už se nepamatuju, za jak dlouho se to vrátilo. Jako určitě to nebylo méně než pět let. Ale, takže ano, německý majitel v té době šel do risku a stálo to peníze a dokonce asi po dvou letech kdy všechno ze začátku, rozvoj, rozvoj, že jo, internetová bublina, ale ta potom v roce 2000 praskla, takže tam se ty náklady musely trošičku zredukovat. Ta nálada byla taková dvojí, no, samozřejmě byly tam konzervy, který tomu nevěřili ani za mák, a byli tam lidi progresivní, kteří budoucnost online viděli velmi růžově, a když jako po necelém roce přišel uh, bývalý šéf sportu v Lidovkách, Jarda Beránek, že, by, že si myslí, že je ten správný čas uh, k tomu spravodajství s, s všeobecnému a zahraničnímu ekonomickému přidat ten sport, tak jsem si řekl, fakt, do toho chceš jít, je to docela risk, no já tomu věřím. Mm -hmm. No a za, za, nedlouho se přidal i zkušený redaktor z ekonomický redakce MFDNES, Tomáš Ventura. Tak jsem říkal, opravdu to chceš jít? Jo, jo, jo. Tak jsem si říkal, aha, něco se láme, a tak nezůstáváme v tom my, čtyři nebo pět bláznů, co, co, co u toho začínalo. A i dnes se pomalu nafukoval, přikupovali se další projekty, a, a jednu dobu jsme měli více než sto lidí. A úplně na začátku, nicméně, ta redakce byla opravdu maličká, Maličkatá. protože jste publikovali tak trošku, jak rádi, každou ano, celou. Ano, ano, přím, ano, přesně tak, e, protože na to nebyli lidi. E, my jsme měli dva, jsme byli na spravodajství na to denní a chodili k nám dva studenti. <laughs> e, jestli o tom něco víte. <laughs> Z mého času studentů chodilo do IDNESu poměrně hodně. A ty, ty sloužily ty noční služby a, a opravdu vlastně se každou hodinu zveřejňovala jakási krátká spravodajská relace. A to kontinuální spravodajství začalo až někdy po půl roce nebo, nebo tak, tak, tak podobně. Na koleně vlastní tým čela s Petrem Klinem. Vymyslel redakční servis ORIS, otevřený redakční informační systém, mm -hmm. a dělal ho na míru nám, redaktorům, mm -hmm. když jsme si něco řekli, hele, tady se zbytečně nalejvá jedna fotka po druhý, nešlo by to, aby se nalejvalo těch fotek tam najednou víc, například, nebo tady, kdy, když budeme teda publikovat tu online reportáž, aby to bylo rychlejší, tak on nám to všechno dělal na míru. Ale říkám, na druhé straně byla ta nedůvěra, a když to tu informaci vy zveřejníte na, na online dřív, než před bude uzávěrka, tak nám to někdo vezme. Takže vznikly nějaké kompromisy, že, že třeba na tom online to z, se publikovalo těsně před uzávěrkou, mm -hmm. aby to konkurence už nemohla vzít. Ale mm, ten vývoj šel obrovsky rychle, takže za nějakou dobu. Uh, vyhrál ten systém online first a, a pak bylo normální, že se všechno, co se člověk dozví v té reakci překlopí první na ten internet a pak teprve se to v komplexnosti vymyslí a, a načančá, tak říkajíc, do těch, na voní. Na voní, mm -hmm. do těch novin. Já jsem slyšela, že co se týče té online reportáže vlastně tak jak jaký známe teď ta kontinuální rychlá, jenom třeba dvouvětá, tří věta, že poměrně velkým hybatelem byly olympijské hry v Naganu a náš hokejový úspěch. Uh, ano, když se vracelo to letadlo s tím velmi uh, úspěšným týmem, uh, bylo vidět, že tady to, to zajímá každou babičku, tak uh, kolegové vyjeli na ruziň s digitálním fotákem, jedním z prvních digitálních fotáků, s notebookem, samozřejmě přes nějaký mobil bylo asi vytáčené spojení, že? takže to ta, ta muselo být asi hrozný. Nicméně eh, snažili se tam eh, kluci dávat a teď pan Hlinka vystoupil z letadla, nebo to nevím, jestli vystoupil nebo ho vynesli, ale eh, pak byl další pak byla tiskovka a Šlo to co minuta, tak nějaká nová informace, takže to máte pravdu. To byl jeden z prvních online přenosů. A to byl vlastně rok 98, to byl ano. myslím Únor, tak jestli jste říkal, že jste se spustili 12. ledna 98, vlastně, tak je to už po měsíci, nebo měsíci a kousku ano. existence to máte Děkuji za připomínku. Já jsem si myslel, že první taková pořádná online reportáž byla až z demonstrace. Děkujeme, odejděte, ale to bylo asi později. A on pak byl ještě Mezinárodní měnový fond po roce 2000. Ano, to ano, byla ano, taky ano, veliká ano. akce. To byla veliká akce, a to nám potom třeba z policejního prezidia říkali, že se podle toho našeho online zpravodajství řídili i. i na policejním předzídu a, a určovali podle toho, kam mají poslat posily. No. Napadá mě ještě 11. září, jestli nějakým způsobem spravodajsky promluvilo do toho etablujícího se média, byť už existovalo tři roky. dáváte teda. <laughs> <laughs> Ale tak to bylo až příliš, <laughs> příliš velké a výrazné. No, možná předtím byly povodně, ty, myslím, byly až... Dva, 97 byli na Moravě. Jasně. A v Praze, myslím, byly až 2002. Jasně. Ale no. tak povodně asi byly zásadní, byly úplně zásadní stejně. V, no, ty byly zásadní v tom, že naše servery tehdy byly v Karlíně. Takže tam se před velkou aby vodu, vyplaveny. se museli vrtulníkem převést na Vinohrady. A... a 11. září, to vím, že nám definitivně ty servery spadly a všechno se, se střelilo nedůležitý. Zůstaly jenom základní stránky, bez reklam a jenom to, co se děje v Americe nebo s tím, co s tím souvisí, je se vlastně takový v podstatě jenom jako reportáž a nic dalšího na tom serveru nemohlo být, protože by se to, ty kapacity, linky a, a servery by to neustály. Když to vezmu čistě z toho technického hlediska u toho online zpravodajství a ono se to řeší částečně dodnes, jaká je třeba ideální délka toho článku, aby to na té obrazovce ještě čtenář učetl? Svého času se říkalo, že spíš kratší je lepší, ale samozřejmě objevují se i velmi dlouhé články. No, na to asi neexistuje úplně návod, že by... Každý na to má svůj svůj vzor a svoje zkušenosti. Dneska už články za payvolem. Je asi lepší držet další, aby si teda čtenáře se něco užil. A aby to nebylo odfláknutý, ale ano, říká se, že internet nemá hranic, ale stejně po nějaký době ztrácíte pozornost, takže Existují na to samozřejmě studie a každý si to uh, sleduje, jestli čtenář je schopen dočíst na druhou, nebo už vůbec na, na třetí obrazovku. Takže já jsem přízněvec spíš kratších článků. Případně to rozdělit třeba na více pokračování, pokud to téma vyžaduje. Jo, ale tam je zase nebezpečí, když to někdo dělá uměle, mm. ab, aby si teda. Mm tak říkajíc našlehal na, na page views, tak to taky otráví a čtenář radši dej nám. Ta, tam je strašně nebezpečný, pro čtenáře dobrý, ale pro ty vydavatele nebezpečný, že konkurence je jenom jeden klik daleko. Mm. No vy jste to teď řekl, page views a vůbec clickbait, jak velká mantra to vlastně pro ten online svět je? Je to opravdu to nejdůležitější? No, zase podle toho, jaký je to médium a na čem si zakládá, že na ty seriózní ty clickbaitový titulky by používat vůbec neměli, občas se jim to taky stane, ale ano, bohužel na tom vznikl, vznikla část biznisu, jestli se pamatujete, dřív vznikla takzvaný MFA weby Made for AdSense, mm -hmm který byl pár informací jenom pro to, aby tam mohla být umístěna reklama. reklama AdSense. A teď si myslím, že, že vznikají weby MFN, made for newsfeed, newsfeed seznamu, který, když se tam ten web zařadí z titulní strany seznamu, tak samozřejmě to dělá dost velkou návštěvnost. V některým spravodajským webům to dělá klidně i přes polovinu, klidně až 80%. No a někdo to taky dělá z pohodlí svého obýváku v pyžámku, opíše si to, co píšou ostatní, dá tomu nějaký ten clickbaitový titulek, ale seznam si je toho vědom, snaží se tohle odbourávat. Zkouší pracovat, aby se tam prosadili jenom ty kvalitní, který opravdu spravodajství věnují 100% činnosti a, a musí ty lidi zaplatit. Takže clickbait je smrt kvalitní žurnalistiky. Mně i napadá, že vlastně v tom online světě v rámci statistik, které vidí vlastně provozovatel nebo i vy třeba jako šef redaktor toho, toho serveru, tak tam i vidíte, jestli lidé klikají na text nebo jestli klikají na přílohu, fotogalerii, na video nebo na Pro... něco podobného. Pro toho samotného autora nemůže to být někdy až demotivační, když zjistí, že napsal text, ale lidi mu koukali opravdu jenom na ty fotky nebo na video, které u toho bylo a ten text prostě z hlediska té statistiky prokazatelně nedostal takovou pozornost jako ty přílohy. Nevím, s tím se každý musí srovnat sám. Jo? tak, to je jako kdybyste se ptala, jako, jak jsme... Ale třeba u novin papírových, snáši... tam to ten autor neví. <laughs> tak. Jo. Ale to je jako, kdybyste se zeptala četkaře, jestli mu není líto, že vlastně jeho jméno nikdo nezná. Jo? A ne neptal jste se, kolegu? A, a, tak já, já jsem v tom žil, tak... Já, když jsem byl mladý byl jsem tím reportérem a měl jsem někomu známým nebo v rodině vysvětlovat, co vlastně dělám a jestli teda si můžou přečíst moje texty, tak ano, je situace, kdy si ho nepřečte skoro nikdo, nebo jenom těch uh, x uh, desítek lidí v, těch vidoucí, v roli těch vedoucích mm. vydání a editorů, a nebo naopak se to přečtou všichni a, a máme čtenáři, máme publikum o velikosti několika milionů, a nebo můj... svůj text najdete na titulní straně velkých denníků. Velkých denníků, ale č... třeba, to ho čte rádio nebo televize. Mm -hmm. Jako samozřejmě jalo strašně dobře, ale viděl jsem to jenom já, když jsem měl nějaký akce, kterou jsem mezi tím eh, nadiktoval do stenografie, mezi tím to eh, radiožurnál hlásil ve zprávách, tak jsem si říkal, aha, tak tohle mm -hmm. jsem napsal já, tak jsem k něčemu důležitý. Ale nikdo neví, že, že jsem to psal já, že tak, takže jak, když se vrátím k té vaší otázce, s tím si každý musí smířit. No, tak jako když chce být e, na titulní straně nebo na, na obrazovce, tak ať si jde dělat ten napy a pre, pod, podepisuje no, pod velký reportáže, kdo chce být ten dělník, no, tak mu to nevadí. Mě spíš napadlo, jestli není vlastně ta agenturní novinařina, a agenturní novináři trošku tou naturou, jestli ta EGA tam třeba nehrají takovou roli, právě proto, že ani to jejich jméno není třeba v těch novinách, je tam jenom zkrátka ČTK, tudíž vlastně ani tím jménem oni se nikde neprezentují, zatímco obecně novináři celkem rádi prezentují tak svoji vlastní se, práci. oni se prezentují v té své profesní skupině, že jo? takže když je něco podepsáno eh, Karel Čapek, a teď myslím eh, spisovatel Karel Čapek, ale náš eh, hradní zpravodaj a vládní zpravodaj Karel Čapek, no tak vědí, že se eh, ty editoři v médiích, že se mm -hmm. na to můžou spolehnout. Všichni ostatní já nechci tady někoho eh, vyvyšovat a, a někoho, no, abych na někoho nezapomněl. Takže oni to jméno mají ale v té branži. Teď, když se trošku to otočím, máte představu, kolik jste toho v IDNESu dávali na web uh, z agentury ČTK? Uh, teď je to... Uh, nevím, jestli jsme to tenkrát už takhle dobře měřili. Uh, samozřejmě ta stavovská ctižádnost vždycky vylela mít svoje vlastní uh, články, zprávy ale člověk jako přijde k poznání, že proč tu zprávu ČTK nevyužít a radši se nevěnovat opravdu nějaký unikátnosti. My dneska, když si ty průzkumy, máme na to monitorovací službu, vidíme, že 30 až 40 denní zpravodajské produkce ČTK se zobrazuje na spravodajských webech, tak uh, jestli jsem na tom... Přehled jsem, jsem, nějaký měl, nechcíte nechtějte to číslo, jo, ale uh, musí zvítězit pragmatismus. Když, když to výhodný je, tak to, tu žetku použijete, když, když jste teda na, na, na té straně toho spravodajského klienta. Když si chcete udělat solo kapra, tak si, tak si radši zvážíte solo kapra. Jak uvažujete o umělé inteligenci z hlediska budoucnosti agenturního zpravodajství? Teď je to velké téma. Uh, musím říct, že naš, naše historie, už, naší historie už umělá inteligence, můžu li to tak nazvat, uh, už promluvila, protože některé texty uh, jsou tvořeny já nevím, jestli to umělá inteligence je asi příliš silné slovo. Dokonce ani to, to co se dneska vydává za umělou inteligenci, to je spíš generátor textu. My ten generátor textu používáme už přes pět let. Poprvé to bylo použito na volby, myslím, že v roce 2017, kdy. Na data Českého statistického úřadu je napojený nějaký software, který byl předtím nakrmen nějakými e, frázemi v tom dobrém slova smyslu. E, takže když ten e, algoritmus potom dostal impuls, že v nějakém obvodu ta strana dostala 21 a ta druhá 15, tak ta vyhrála ta strana červená nebo modrá a ne ta žlutá. A samo to začalo sformulovat text. Ten text samozřejmě musí být z, zkontrolován ještě mm. člověkem, editorem, úplně stejně, jako by ho napsal Franta nebo Pepík v eh, redakci. Eh, my jsme se toho trošku Tenkrát báli, jak bude na to ten e, spravodajský tým reportérský reagovat, jestli se nebudou brá, bát o svoji práci, jestli nevznikne nějaký hnutí rozbíječů strojů. Ale oni to vzali strašně dobře. A řeknu vám proč. Protože e, ta četka, jak musí být garant správnosti a přesnosti, tak musela e, všechno, co vydává, o tom ještě. Dvojnásob, trojnásob kontrolovat, takže to spolikalo strašnou spoustu času, když si ty dva mm. lidi sedli naproti sobě a řekli: Tak, vody, volební obvod chrudím, ODS 18%, ano, 17,5% sedí. A tohle všechno odpadlo mm. a všechno to je chrlený z toho automatu. A už ty, ty redaktoři, kteří takhle museli sedět a kontrolovat, už se můžou věnovat svý vlastní eh, intelektuálně náročnější činnosti, Můžou hledat eh, ohlasy. Mm -hmm. Pane starosto, vy jste prohrál, eh, vyhrál. S kým budete dělat koalici? Jo? Takže eh, nakonec to bylo přijato velmi pozitivně. Ten automat má dokonce zkratku RUR, takovou tu interní, víte proč. Snažíme se aplikovat tyhle ty algoritmy i na jiné opakující se zprávy, takže každý čtvrtek, když jedu ráno autem a slyším ve zpravodajství nafta zase zlevnila a je to Nejlevnější od začátku války, dejme tomu, tak vím, že to napsal RUR. Mm -hmm. A redakce to jenom zkontrolovala a vydala. A takhle napíše každý čtvrtek 15 práv, 14 z každého kraje plus jednu celostátní. No a takhle může psát ten, ten automat opakující se. Uh, vydá... Vy, vydá... vydávaná data. RUR nebo AI za nás nepůjde na tiskovku, uh, nepovede za nás rozhovor, takže my musíme využít, umělá uh, inteligence, říkám, to je něco jako Facebook, uh, ve smyslu, je to dobrý sluha, ale zlý pán. Uh, já se můžu nechat Facebookem otrávit, ale pro mě jako pro amatérského fotbalistu geniální ke svolávání týmu na zápas a, a, a generování omluv. Mm -hmm. a měla inteligence nám pomáhá ve složitých a rutinních pracech, ale kdybychom se jí ale nechali si obtočit, jí my sami obkočit kolem prstu, no, tak nám už škodí v té souvislosti vlastně s umělou inteligencí mě napadá, kam dál by se to dalo rozvíjet. Už jste mluvilo o ekonomickém spravodajství, volebním spravodajství. Co by mohly být ta další odvětví? Často opakující se data jako dopravní nehody, kriminalita, možná nevím, jestli by to takhle šlo udělat třeba počasí, nevím. Ale každopádně budeme to sledovat a Budeme si brát příklady ze zahraničí, ty zahraniční agentury jdou podobným modelem, jako my, zkouší, naléhají na redaktory, aby byli zvědaví, zkoušeli to v několika dalších oborech. my jste se ptala na fotografie. Naše fotografie jsou unikátní tím, že naši reportéři se snaží být Tady a teď na tom místě mají unikátní systém FastPix, takže e, přímo třeba z demonstrace nebo ze stadionu, nikoli aby ta fotka šlo, šla do redakce, tam se ještě třeba popsala a pak šla ke klientovi. Ne, ona jde přímo z toho stadionu nebo z demonstrace přímo ke klientovi. E, takže ty zpravodajské fotky nepřipadají v úvahu. Um, ano, vím, že někdo dělá už ilustrační, ale na, na to my zase máme e, profi média, fotobanku. Ale samozřejmě, nikdy neříkej, nikdy, budeme to sledovat. V rozhovoru pro web MediaGurust v roce 2019 řekl: Nechceme s nikým soupeřit, chceme sloužit. Zaujalo to slovo sloužit. Vnímá četka takhle no, svou e, funkci? Samozřejmě, to je především služba pro toho klienta. A asi jsem to říkal na začátku, my chceme být v kontaktu denodenním s tím, s tím klientem a prodávat mu služby, dodávat mu nejlepší služby, který on potřebuje. Ty služby agenturní jsou, v tom je podstata agenturní žurnalistiky, že jsou z většiny stejný pro všechny, ale jestliže někdo potřebuje tady ubrat, tady přidat, ano, tak jsme tady od toho, abychom to zařídili. Já I z toho, co jste mi tady vlastně celou dobu říkal, já začínal jste v ČTK, pak se vám to ale vlastně prolínalo i do toho online zpravodajství, ta rychlost, a teď jste vlastně opět v ČTK. Dalo by se říct, jednou četkař, vždycky četkař? Uh, a, <laughs> asi jo. A, a, asi jo a, a, a četkaři mají jedno z nejdelších uh, průměrných. Uh, průměrnou délku zaměstnání. Tam je asi 14 nebo 15 let, takže. Na toho, kdo odejde po roce. Tam musí být někdo, kdo tam zůstal 30 let. E, Současný ředitel je tam 43 let například. E, já jsem teda si udělal 24-letou e, přestávku v soukromém vydavatelství, takže už tohle to tohleto asi nestihnu, nebo určitě nestihnu. Ale e, ta atmosféra a ta, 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 ty dobrý vztahy mě k tomu přilákali zase zpátky a myslím, že jsem udělal jako skvělou, skvělý rozhodnutí, že jsem se tam vrátil. To říká nově zvolený generální ředitel agentury ČTK Jaroslav Kábele. Já moc děkuji za váš čas, za to, že jste přišel k nám do studia na Kavčích horách. Já vám také děkuji. Podcast Background ČT24 si ve videu můžete pustit na YouTube nebo na facebookovém profilu pořadu Newsroom. Jinak je dostupný ve všech podcastových aplikacích, kde najdete i předchozí díly. Tak si naše hosty puste. Od mikrofonu se loučí Veronika Malá.